Na podzim roku 2012 se nám narodila dcera a já se o týden později dozvěděl, že firma potřebuje, abych v podstatě ze dne na den z vedení navijárny přestoupil do oblasti vedení montáže velkých motorů. To byla výzva. Tím se nastartoval i můj fokus na velké osové výšky. Právě v tento okamžik jsem si vzpomněl na svou oblast, na své začátky ve firmě a na zkušenosti z montáže motorů. A doteď z těch základních pozic ve fabrice čerpám své zkušenosti při své současné pozici vedoucího výroby velkých motorů. Jsem nesmírně nadšený, že mám kolem sebe opravdu tým spolehlivých a zkušených pracovníků, o kterých se můžu kdykoliv opřít. To čtvrtstoletí uteklo velmi rychle, já mohu jenom říct, prostě bylo to fajn a pořád se něco dělo, no, pořád se něco děje. My máme pořád nějakou další výzvu, uděláme zakázku, přijde další velká zakázka, takže ono vás to nenechá moc jako vychladnout. Prostě 25 let uteklo to. Ve svém osobním životě já mám rád poctivou techniku a všechno, co se točí. Pečujeme o pěkný traktor, nějakou tu motorku. Tady tento traktor je takový jeden z posledních kusů té brněnské slavné historie traktoru Zetor. V době, kdy jsme byli ještě bez dětí, tak jsme na motorce hodně cestovali. Máme za sebou několik průjezdů rakouskými Alpami. Byli jsme na motorce spolu v italském Bibione. V mládí jsme cestovali s manželkou na motorce volně, svobodně. Dneska už musíme plánovat, už musíme si všechno pečlivě připravit. A cestujeme s dětma, autem a všechno jde, je to fajn.